Já mám hrozně moc ráda pocit vítězství, takže mně se líbí prostě na tom tenisu ten boj a když prostě člověk pracuje a pak vynaloží to úsilí a vyhraje, tak to je strašně krásný pocit. Tak samozřejmě je to hrozně těžký, protože je to taková rutina a člověk musí furt pracovat, i když se mu nedaří, ale myslím si, že velká výhoda u tenisu je, že máme prostě každý týden další šanci, takže po každý se to dá zúročit, co jsme trénovali, což je pro mě velká výhoda. Ale když to člověka baví, tak prostě jde i přes ty překážky a chce si dokázat, že to zvládne. Sleduj naše videa na Czech Team TV. Čtyřhra je větší sranda a ještě když tam člověk není sám, tak samozřejmě to pomůže člověku. Prostě nějaký ty situace mu může vypomoct ten druhý a může se trošku něco odlehčit, takže určitě bych řekla, že je to větší sranda, ale jsem hrozně ráda, že můžu hrát i single. Vždycky jsem se na debla těšila, ale byly zápasy, že jsem si hodně vyčítala, že podle mě se to pak prohrálo kvůli mně, že prostě ten den se to vůbec nesešlo, ale vždycky se na debla těším. V tom deblu je potřeba, aby prostě ten parťák, aby to bylo jako tým, takže určitě je super, když prostě Bára mě podpoří, když mi to nejde a právě proto se nám i daří, že si navzájem musíme pomáhat a myslím si, že se nám to daří. S Bárou Krejčíkovou už se známe dlouho a hrajeme spolu dlouho a myslím si, že určitě propojení tam je. Víme, co už na tom kurtě děláme a hrozně nám to pomáhá, že prostě si kolikrát nemusíme nic ani říct a jde to samo. Je moc těžký se furt udržet, furt být koncentrovaný a hrát, protože podle mě se častěji právě stává, že se unavím hlavou a pak právě to trošku přechází tím do té kondice, že se mi ztratí koncentrace. No. Jsme jenom lidi, takže obě dvě kazíme a nikdy se mi nestalo, že bych jako byla na ní naštvaná, většinou jsem na sebe naštvaná. Já mám hrozně ráda samozřejmě, když tam mám tým, s kterým si o tom můžu promluvit a právě mi pomůže, pak i pomáhá, když je den volná, že někdy je to potřeba i během turné prostě úplně vypnout, aby pak člověk mohl znovu jít úplně s čistou hlavou. Pro mě je to velká čest, že můžu jet na olympiádu. Já jsem byla na té juniorské olympiádě a byla jsem z toho hrozně nadšená. Myslím si, že jsem týmový duch, i když úplně tady to stejně jedeme jako jednotlivci, ale tenis je hodně individuální sport a vlastně reprezentovat Českou republiku je něco, takový bonus a já jsem hrozně moc ráda, že tam můžu hrát. Je tam 100% ta touha po tom vítězství, že si člověk chce dokázat, že to může zvládnout, taková ta motivace, že samozřejmě měla jsem období, že se mi vůbec nedařilo a bylo hrozně těžké pokračovat, protože prostě člověk to vítězství chce vidět to, na čem pracoval a to je pro mě taková ta největší motivace. Za mě nejlepší rada byla, že si mám užívat přítomnosti a vlastně nemyslet na minulost, co se stalo ani co bude, prostě žít přítomností. Sleduj naše videa na Czech Team TV a žádná novinka ti neuplave.